to nejde, abych se jenom tak sebrala a vypadla z práce. Potřebujeme peníze na nájem. Já za to nemůžu. No to teda můžeš. Kde se ti to stalo? Ve škole, na těláku. No máš to pěkně nateklý. Jau! Promiň, brácha, ale mám trošku nervy, chápeš? Nikdo se nesmí dozvědět, že jsme tady sami. Kdy už přijde máma? No tak posledně se ukázala až za měsíc, takže nemám žádný iluze. Hele, já tě přikraju a trošku si odpočíneš, jo? Chceš pustit bednu? A nemáš hlad? Ta noha mě bolí. No, tak já ti na to dám nějaký prášek a třeba to zabere. Bráško, klid, už jsem tady. Ježiš. Ahoj, já jsem Sabina. S Pavlínou se znám z práce. Zůstanete tady? To víš, že jo. Co ta noha tvoje? Ty jo, oteklý to má pěkně. Kdy se mu to stalo? Včera. Takhle se nic nepozná. Potřebuje rentgen. No jo, ale já s ním nemůžu jít k doktorovi. Jak to? Protože mi není 18. A starám se o Jakuba sama. A kde máte rodiče? No, máma chlastá a je Bůh ví kde. A fotra jsme neviděli od narození. Ale vždyť pracuješ v tom call centru a na plný úvazek, ne? Jo, ale to je na černo. Brigádnický peníze by na domácnost nestačily, tak jsem sfalšovala doklady. Ty jo, vy dva lítáte v pěkném průšvihu. Prosím tě, ale nesmíš to nikomu říct. Jestli někdo zjistí, že jsme tady s Kubou sami, tak nás okamžitě starší do děcáku. Ale co chceš dělat? Tvoj brácha potřebuje do nemocnice. Nevím, tak aspoň to zatím zkusím zafixovat. Já dojdu pro nějaký obklad, jo? Vydrž. Já už tady nechci být sám. Ano, paní šéfová, jistě, já byla jsem u doktora, ano, mám chřipku, no, ale hrozdou, takže ano, dám se do pořádku a přijdu do práce. Děkuju, naschledanou. Pšt, já se jdu podívat, kdo to je. Čau, Marode. Jak se pak ti je? Počkat, vy jste doktor nebo co? No, já jsem doktor. Co je mu? No, udělal si něco s nohou a taky má horečku. Horečku? Kolik? V noci měl něco přes 38 a teď má asi víc. No, to vidím, celý hoří. Může se na to mnou postavit? Nejde to. Promiň. Vypadá to moc dobře. Kde máte rodiče? Nejsou tady. A kdy přijdou? No, ale k tomu musí být nějaký dospělej. No, tak tátu nemáme a máma je alkoholička, takže občas zmizí i na pár měsíců. Počkat, to chceš říct, že se o bratra staráš sama? No jo, ale tak doteď jsme to zvládli docela v pohodě, viď? No, ale možná má v těle nějaký zánět. Potřebuje vyšetření. No, ale to nejde. Já nejsem plnoletá, to v nemocnici zjistí. Kolik ti je? Za měsíc 18. Jste děti, oba dva. Nemůžete tady zůstat sami. A v každém případě tvůj bratr potřebuje do nemocnice, aby se zjistilo, jak na tom je. Patrně. Na. Tady pan doktor říkal, že Kuba potřebuje hodně tekutin kvůli té horečce. Je to lepší, Kubo? Ukaž. Já chápu vaše dilema, ale musíme jí přece pomoct. Co budeme dělat? To teď záleží na ní. Tak co? Jak jste se rozhodla? Potřebuju mít jistotu, že zůstaneme s bráchou spolu. Já vám rozumím. Takže my se pokusíme najít vaši tetu Kláru a slibujeme, že uděláme všechno, co budeme moct. Ale Jakub musí k doktorovi. No. Tak dobře. Brácha! Tak co?
Je to zlomený kotník, bude v pořádku. No a co ta teplota? A to je viróza, to s nohou nesouvisí. Budeš zase fit, víc sportovče. Vy jste sestra? Jo. A kde je matka? Matka je na služební cestě, přijede určitě brzy. A kdo se o děti stará v její nepřítomnosti? Teta? No. Stará se o ně teta a ta určitě taky brzy přijede. Výborně, ať se za mnou zastaví. No a my frčíme. Naschledanou. Naschledanou. Teď už bude všechno dobrý. Proč s náma není mama? Ona je vlastně nemocná, víš? Nemocná? Jako já? To ne. Má takovou ošklivou nemoc, která se špatně léčí. Ale ty se uzdravíš brzo, jo? Nešiko. Nazuj si to. Tak já vidím, že vy při sobě držíte jako opravdová rodina. Já jsem to ale musela nahlásit. Já jsem věděla, že nás prásknete. Paulinko, nemůžeš se na paní doktorku zlobit. Ona to opravdu musela udělat. Můžeme být rádi, že to neudělala už včera. Ale já se o svýho bráchu dokážu postarat sama. To určitě ano, ale jsou tady zákony. Na ty já kašlu! Víte co, chci teď mluvit s bráchou o samotě, než přijde sociálka. Dobře, já budu ve svém pokoji. Doktorko, vážně už se nedá nic dělat. Podívej, dětský domov přece není to nejhorší řešení. Můžete být spolu dál v kontaktu, můžete se navštěvovat. Váš vztah se tím přece nezmění. Můžu za to já. Nemůžeš. Stejně by to prasklo. Ale já chci zůstat s tebou, Pavli. Budem si volat a modlit se, aby se naše máma z toho svýho tahu vrátila, jo? Pojď sem, brácha. To zvládnem, jo? Bude to dobrý. To je teta dětí, paní Jandová. Ano. Aha, já Jandová. Jsem ošetřující lékařka Pavelková. Dobrý den. Dudková. Tak pojď. Pojedeš se mnou? Vždyť jsi slyšela tu ženskou ze sociálky. Máš si zvykat být beze mě? Nechci si zvykat. Tady mám předběžný opatření od soudu, že Jakub jde do mý péče a Pavlín se bude za měsíc 18, takže samozřejmě taky. No to je skvělé. To je výborný, tak to bude asi pro vás tohle. Mm-hmm. Děkuji. Já vím. Ahoj, někoho vám vedu. Ahoj, já jsem Klára. Asi si mě už nepamatujete, ale já jsem sestra vaší mamky. Naše teta? Jo. Napadlo mě, že bychom to spolu mohli zkusit, teda, jestli budete chtít. Teta požádala soud o vaše svěření do péče. Jakube, to je paráda. Zůstaneme spolu. Jo. Vy jste nekecala. Je to vaše práce, že jo? No, je pravda, že nebýt paní doktorky, tak tady nejsem. Děkuju. Tak já vás nechám. Hodně štěstí. Děkujeme. Naschledanou. Oba. To je super. Tak co, tak budeme? Jo. Mám vzít tu tašku? Jo, prosím. Pojď. Hrdinu.